Zdravím vás, tady Lexa a se mnou je tu opět Isaac. Dneska bychom se koukli na run za Kane'a. Kane, chudinka, nemá jedno oko. Jako začínající předmět tady má Lucky Food, takže budeme mít větší štěstí. No a jinak je to víceméně normální charakter. Tak, hned tady máme naštvaný Isaacy s Kyklopem, OK, truhlička. 13 penízků hned ze začátku, je to fajn. Kane má taky hned ze začátku klíč, takže se můžeme, když tak, kouknout do obchodu, kdyby jsme našli ještě pár penízků. Jinak začínáme se dvouma srdíčkama. Tak, tyhle ty brýle nám ukážou, ano, přesně tady se nám to objevilo, ukážou nám tajné místnosti. Parádička, od Mushroom máme rychlejší střely. Tak, na začátek je to fajn, je to parádní. Tak bezhlaváci, dobrý, doplníme si život. A glutoňák. Aby jsme mohli mít šanci, že by nám dal srdíčko, jako ten item. Že bychom si zvýšili životy, ano přesně tak, srdíčko, HP up. Parádička, parádička. Tady máme šutřík, bohužel nemáme bomby, uvidíme, jestli nějakou seženeme ještě. Tak, žluťáci jdou rychle pryč a máme tady tu bombu. Ale pozor na tohle, no, pozor na to. O, dobrý, stihli jsme to. Srdíčko si vemu až nakonec do dalšího patra. Tak, tady nic není. Dobře, někde jsem přešel obchod. Teď nevím, kde by to mohlo být. A, ještě jeden penízek a mohli bychom do toho obchodu. Zkusím to tady u vohínků. Nic. Tady byl ten glutoňák, sakryš. Tady jsem nebyl. Jo, dole jsem nebyl, OK, jdeme dolů. Tak, dvojková místnost. Tak, dobrý, rychle, než se objeví. Dobrý, tady ten by nám mohl dropnout klíč, nedropnul, co se dá dělat. Tak, ale rád bych fakt ještě jeden ten penízek, abych se mohl kouknout do toho obchodu. A tak, my máme tajnou, je tady hovínko a paráda. Paráda, jdeme do obchodu. Nic moc teda. Nic moc. Tak aspoň to nahážeme. Dobrý, tak to jsme moc nenaházeli do mašiny. Srdíčka, tyhle si vemu až nakonec, jdeme na bose. Koho pak to tam asi budeme mít? Necháme se překvapit. O, mumie. A, ty. Jeden z propadenče. Dobrý, mumie upláčem hned. No, celkem mi mumie dala zabrat. Pár ran mi dala, ale snad jí dáme. Jo, dali jsme jí. Už jenom tady ten pavouk. O, perly, range a luck up. OK, OK. Tak já si pozbírám srdíčka a koukneme, uvidíme se v dalším patře. Tak a jsem tu, basement 2. Jo, tak tam byla tajná. Hned se tam potom kouknu. Dobrý. Jo, tak to jsem stih. Ale jo, vemu si to, Dead Onion, budeme mít takhle krásný střely. Zmenšil se nám range, ale zase máme jakoby spektrál týry. Koukneme se, co máme tady, pilule nějaký. Dobře, toto nevyužiju a luck up, fajn. Tak, piňák, dobře. Piňák šel rychle dolů a googlingové. Pozor na ně, No. A mohlo to být lepší, no. Ale přece jenom dali jsme to. Tak, koukneme se do té tajný. Spousta penízků, OK. Hele, máme tady zubatici. Packu si vemu, proč ne? Tak, tears down, no tak to je škoda. A telepils, jo. Tak já si zajdu pro tu kartičku. Pojď sem, kartičko. A když tak se vrátíme odbouchnout tadyhle tu truhlu, až najdu nějakou bombu. Tak, bobáci, ty jsou jednoduchý. No, moc životu teď nemáme, při nejhorším si vyměním jedno červený srdíčko za 3 modrý, díky Guppyho patce. Co máme tohle? Batery. No, to nám asi bude dobíjet spaceový item trochu. Uvidíme, že budeme mít něco dobíjející. Tak, tady nic není, tady je zase tajná, spousta pilulek. Čekaj, já se asi kouknu do obchodu, kdybych tam měl, nemám tady toho PhD, ale tenhle ten klíč si asi vemu si ho.
A koukneme se na ty pilule. Prd. Range up, proč ne? Super. Další range up. Co je tohle? Power pill, to nevyužiju, a 48 hodin energie. To si radši nechám tady hermita. Celá by se mi šikla bomba. Uvidíme, jestli ji najdeme. Tak, je spomizaní hořící. Dobrý. Bomba. Tak já si zajdu odbouchnout tu truhlu. Uvidíme, co tam budeme mít hezkého. No, normální truhličku a spousta věcí, tak to mám rád, takhle kdyby to bylo vždycky. Fajn. No, vrhneme se dál za naší cestou, necestou. Dobrý, klíčů mám dost. Parádička, klíč, tři penízky, modrý srdíčko, červený srdíčko. Docela se nám teď daří. Odbouchnu tohle, zajímalo by mě, co je za čudlíkem. Nic, co bych rád viděl. Nevadí, koukneme se, máme zase hermita. Odbouchnu to tady, máme jenom turetu. Na turetu kašlu, čau tureto. Dobře. Měli jsme druhou tajnou? Jo, měli, no. Jo, tamhle, jo, tam byly ty pilulky, no jasně. Tak, monstrák, ahoj. Tak, monstráka jsme dali bez újmy života, paráda. Boxa, no, tak, co se dá dělat, no. Sun je zajímavý. Sun si určitě nechám. Book of Bile nebo Book of Seven Sins. Já si vemu Book of Seven Sins. To nám bude různě dávat nějaký itemy. Tears Down, no tak to zrovna nic moc. Dobrá, tak jdeme dál. No, jdeme do Elkový. Tady máme tyhle ty pytle. Ten teda vydržel dlouho, no. Ha, pojď. No tak. Zas tak špatný damage nemám, ne? A oni to byli čempioni. Tak něco přece jenom vydržej. Teď jsem naběh na pavouka. Nevadí, dobrý. Tak, kolik mám bomb? Vyplatí se mi to? Uvidíme. O, já si myslím, že se nám to i vyplatí. Hele, luck up. Dobrý. A teď si odbouchneme tuhle truhlu. Oho, tak to se nám hodně vyplatilo. Super, jdeme nahoru. Tady jsou skeletoni. Dobrý, pať. A je to jeden penízek. Penízku máme dost teď. Vybuchující mouchy. Pozor na ně. Au, tak to jsem neplánoval. Ježíš. Dobrý. Dobrý, ještě jedna. Fajn. No, zase to mohlo dopadnout trošku líp, ale co ono. Tak, jdeme sem. Tady není nic zajímavého, jenom pavouci samý. A přece jenom tady bylo něco zajímavého. Modrý srdíčko, děkuji. Jdeme nahoru, tady máme challengeovku. Uvidíme. Tak. Tak, koukneme sem. Ne, nechám to bejt. Tak, docela by se mi vyplatilo lítání, kdybych dostal. Nebo hangmana aspoň. Tady tam bylo spoustu věcí v těch dírách. Ale trinket, klíště. Bosáci budou mít míň životů. Ale nebudu si moc vzít jiný trinket, tak nevím, no. Asi si to nevemu. Nechám si radši nějaký místo pro lepší trinket. Tak tebe jsem nečekal. No, jak tak koukám, chtělo by to trošku lepší damage. Uvidíme. Ale černý srdíčko, paráda. Dva trotlíci, hezký. Koukneme do obchodu. Rozbitý hodiny. To nám, tady máme srdíčko. Rozbitý hodiny nám buď nepřátel zpomalej, anebo zrychlej. Já si to vemu, bude sranda. Bude prčá. Jdeme do další elkový místnosti. Ale, tak teď se nám zpomalili. A zrovna pavouci, to se mi docela hodí, protože pavouci jsou svináci. Dobrý. Tyjo, fakt by se mi vyplatilo to lítání, protože je tady spousta věcí, které jsou zatím, no, za nějakou propastí. Uvidíme, jestli se nám otevře ďábelská a dostaneme lítání. Tak, foleňák.
Paráda, z Foleňáka dostaneme rovnou nějaký ďábelský item. Jako z Little Horna. Fajn. Dobrý, už se rozdělil. Au, au, au. Pozor na to. Dobrý, dáváme to, dáváme to. Jen tak jsem uhnul. Jeden je dole a druhý je dole, fajn. Máme tady hřebík. Ten generátor těch srdíček černých, nebo modrých i, no. Dobře. O, Krampus, tak tebe zrovna bych oželil. O. Jej. Takže lítání mít asi nebudem, no. Je. To je škoda, to je škoda. To je parchant. Je. Umři už. No tak takhle trapně se nechat furt hitovat. No, hlava Krampuse, nevím, jestli si ji nechám. Tak, doplním si srdíčko, dobrá. A se ještě sem juknu do té tajné místnosti, tady vybombím ty ohně. A uvidíme, co budeme mít v těchhle z těch truhličkách hezkých. A, já jsem vůl. Tak, nahrnu si tuhle tu truhlu k té druhé, abych mohl použít jenom jednu bombu. A, kozí hlava. Proč ne, vemu si ji. Nechám si sanku a asi půjdu do dalšího patra, no. Asi jo. Jdeme. Tak, s časem na tom nejsme moc dobře. 14 minut, no. To asi nestihneme tu challengeovku u maminky. No tak teď jsem se nechal hitnout. Sakryš. I když by se mi hodilo se nechat hitnout ještě jednou, abych mohl tadyhle do téhle z té challengeovky. O nic. Jdem třeba dolů. My máme tajnou, OK. Další pilulky. Health up, děkuji. Telepills a Tears Down. Dobrá. Ty jo. Jo, tak tady to mám zrychlený. Kvůli těm rozbitým hodinám. No, použiju radši san, protože už jsem neměl moc životu. Tak, dole je obchod. Jdeme do obchodu. Skákači tu jsou, OK. Pozor na ty zapálený. Ty jsou doslova zapálený pro svoji věc. Tak. Koukneme se, co je v truhličce. Srdíčka, OK. Tady knížka nám dala klíč. Dobře, a do obchodu. No, baterka. Tu si rozhodně vemu. A pilulku nechám asi bejt. Tady si nepamatuju, jestli jsme ji měli. Bylo by to škoda 5 penízků. Tak. Tady máme čudlík, jo. Ale mám to zpomalený. Což, teď není zas tak až moc dobrý, ale jo. O, stejně mě to hitlo, sakryš. Tak, tenhle ten oblouďák i s pavoukem na stěně. Koukneme do zlatý. Dobře. Budeme střílet zub a ten zub má snad dvojnásobnou damage. Tak, Envy. Toho bychom mohli v pohodě dát, když si budeme dávat pozor. Jo, o to půjde. Envy půjde. Fajn. Dalo nám to sice jenom jeden klíč, ale co ono. Two of Diamonds, to si nechám. To si nechám, až budu mít víc penízků. Teď přemýšlím o té zubatici, ale jo, půjdeme do zubatice. Tak, teď se nám animáci zpomalili. Dobře, no, dobře. Tak pojď, Batmane. Šup. Dobrý, klíčando, jdeme dál. O, srdíčkový žebrák. No, nějaký srdíčko jsme na té podlaze měli, tak něco mu narvu. Jo, magle dvě můžu, no. Fajn. Tak to nám toho moc nedal. Doplníme si zdraví. Jo, paráda. Tak, máme plný životy. A vydáme se směr boss. Co máme tady? Pavouci na stěnách, OK. Pozor. Bombičky. Jo. No. To lítání by se mi fakt hodilo. V tomhle tom ranu bych ho využil teda hodněkrát. Co se nám to stalo se slzama?
Co se nám to děje? Proč mi ty slzy zahýbají? Zajímavý. A teď už je to v pohodě. Asi to byl nějaký čempion, který přitahoval slzy, nevím. Tak. Hlavoprdelní červíci. Dobrý, pojď. No tak, fajné. Máme bombičku nabitou. Tu, luck up, ok, to beru. Máme tady maminu. Tak pojď. Dobrý, jenom jedna. Spoustu penízků tu máme, to rád vidím. Tak, dobili jsme si knížku, modrý srdíčko, určitě se hodí a jdeme na bose. Stain, no, umím si představit příjemnějšího bose. A je docela mu dávám, nic nedělá, už začal. Au. Nech toho. Stejné. A je to. No, dostal jsem pár ran. Ale šlo to, no. Další luck up, teda luck upu máme skoro plný. Okej. A tady máme Guppyho hlavu, tak tu si rozhodně vemu. A nechám tady klidně i tu knížku. Guppyho hlava nám bude samonit snad 3 až 5 much. Takže to se nám určitě bude hodit. O. Dobrý. Jdeme dál. Tady nic nemáme, tady jsou skákači. A vybuchující mouchy. Ty vole, ty mají takovej dostřel, ty mouchy, to snad není možný. Tak šup, dobrý. Klíčando jsme dostali, tady máme malý gyšáky. Klíčů máme dost, klidně se kouknu do té truhly. OK. No, a už nebylo potřeba, ale dobře. Použijeme tu diamonds a vemu si tohle. 1+1 bombička, vždycky teď padnou 2 bomby. Paráda. Tak, jukneme se do tajný. Máme tady čudlík. O, najíti. Najíti jsou tu, OK. Jdeme nahoru. O, teda zlatá. Dobře. Tady bomb mám dost, to nepotřebuju. Tak, jsou tady rychlíci. No tak. Pomoc, dobrý. A dobrý, tak. Použiju bombu. Spousta předmětů. To je díky tomu, že máme ten vysoký luck up. Díky tomu se nám objevuje spoustu předmětů z truhel. Tak. Vratka. Neboli Bomberman. Tak ten šel hezky. Máme tady Mr. Boom. To nechci. To je doplňující se bombička. Ale bomb mám fakt požehnaně, takže to nepotřebuju. Půjdeme dolů. Brimstormňáci, OK. Tak. Teď nic moc, teda z truhličky. Se moc nepochlapila truhlička. Dobrá, křiklouni a najítí hlavy. Tak pojď. Sakryš, no dobrý. Koukneme do challenge, to tady není nic. Co bych chtěl vzít. Ty jeden z propadenče. No, tohle už je lepší. Luck up. Tak co máme plnej? Máme plnej luck up. Tady je zajímavý to srdíčko modrý, to si rozhodně vemu. Dobrá. Pojeme doleva. Ano, a je tu bosák. Měli jsme druhou tajnou, neměli. Tak se zkusíme kouknout sem dolů. Jo, je tady. Jo, tak to sem uniky. Jen tak sem unik. Co máme tady? Power pill, tak to si nechám. Safety cap. Větší šance na drop těch pilulek. To nechci. Půjdeme dál. Monstro dvojka. OK, použijeme power pill. No, tak aspoň trošku nám to pomohlo. Určitě nějak, jo. Dobil se nám gupák. Paráda. No tak monstro. Neblbni, kámo. A umři. Zase se nám dobil gupák. Super.
Teď bych byl rád za třetí gupánský předmět v ďábelský. To bych byl vážně štěstím bez sebe. O, je tady jenom turetová spermie, sakryš. No, tak třeba příště. Co máme tady? Retrovision. Fakt dík. Dobře, vememe si dog food a jdeme dál. Jdeme dál. Takže, ten super challenge jsme nestihli, to je škoda. Třeba příště. Tak, čabáka jsme dali v pohodě. Dobijeme si gupánka a jdeme dál. Jseš tady samotnej? To teda nic moc. Tak, máme tady genzry. Šup. Teď tebe. Au. No, tenhle trinket nevím, co je. A, duchové. Tak se objevte, kamarádíčci. Dobrý, a ty ty. Šup. A je to. Klíčando a jdeme dál. Máme tady obchod, tam bude 100% greed. To by bylo divný, kdyby tam nebyl. On tu není. My jsme za celou dobu neměli v obchodě greeda, co se to děje. Peněz mám dost, takže si vemu klidně tu baterku. Koukám, že jsme se vydali směrem boss, ale já chci hlavně do té zlatý. Cestou můžeme i do zubatice, když tak uvidíme. Tak co máme tady? Bobky, zpomalený, paráda. Pup. A je to. V truhličce toho moc nebylo. Škoda. A máme tady tajnou, takže se podíváme do zubatice přes ní. A přece jenom tady máme greeda. No tak. Šup, pavouci. O, port do ďábelský. Máme tady lopatu. Tu nechci. No, zlatý klíč. Víceméně nepotřebuju, klíčů máme spousty, penízku budeme mít taky hodně. Tak, 79 penízků, 24 klíčů, 50 bomb, no to je nádhera. Jukneme, co je ve zlatý truhle. Další klíče a penízky. Můžeme se kouknout do challenge? Jo, nemůžeme, to je škoda, je zavřená. No, tak se vydáme do té zlaté místnosti konečně. A černý srdíčko. Vybuchující skeletoní, pozor. Fajn. To bude ještě dlouhá cesta. Hele, teď jsou zrychlený. Tak to jsem vážně nevykryl, no. Dobrý. Klíčando a jdeme dál. Najítí hlavy. Fajné. Pojď, no. Další bombičky jsme dostali a ty tady máme greedy hlavy. Hlavy greeda a nejta. No tak, neutíkej mi. Paráda. Tohle si nevemu, to si nevemu. Ne. Tenhle ten předmět nemám rád. To nám dělá bordel se slzama a... To nejsem moc velký příznivec tohohle itemu. Tak jo. Teď nám nezbývá nic jiného, než jít za maminou, že jo? To jsem zvědav, co si na nás holka přichystá. Hele, Eternal srdíčko, vemu si ho. Ahoj. Tak, schovám se sem, uvidíme, jestli po mně budeš matat tou rukou. Pojď. Nebude. A, chtěla mě zašlápnout. To není od ní moc hezké. Co je? Furt Isaac. Ahoj, noho. To je tak nefér, že se spawne hned u mě. A sebere mi život. To není fér. Ano, Isaac, zase. No, tak. To už by snad stačilo, ne, matko? To už by snad stačilo. Nerad bych přišel o to Eternal srdíčko. Tak šup. Už zbývá jenom troška. Pojď, matko, kde jsi? Dobrý. Mr. Dolly, range, tears up a nějaký ty srdíčka, paráda. Do ďábelsky nemusíme, tam už jsme byli, byla tam lopata, tu nechci. Tak a jsme ve strašidelný bombě. Pojďme dolů. Půjdeme co nejrychleji na bose. O, super greed, ahoj. A ty jsi dokonce i zrychlenej.
No tak to není hezký. Dva hity si takhle trapně dát. Dobrá, jdeme dolů. Tyhle si, ty jsou taky zrychlený, sakryš. Zatím to víc zrychluje, než zpomaluje ty nemáky. A nebudeme si stěžovat, že? Pytlíček, dva klíče a penízek. Tak kudy, dolů nebo doleva? Půjdu doleva, za svým srdcem. Tak mé srdce selhalo. Pojď. Tu, kolik vydržej ty ruce a kolik jich tady je? Šmankote. Ještě? Panečku, ty máš, ale rukou. Tak, budeme muset dolů. Ale mě trefil kondom. Teď mě trefil, no. Dobrá. Tak, blížíme se k bossovi. Jsem zvědav, kdo tam bude. Máme tady tajnou, paráda. Mám jenom dva životy. To není dobrý, to není dobrý. Pomoc, pomoc. Mám jeden život. Ne. Dopr. Ne, taková škoda. No co se dá dělat? To bude všechno pro tohle video. Příště si zase dáme Kejna. A uvidíme, jestli teď to dáme. Teda jako příště. Jsem rád, že jste se dokoukali až sem. Pokud jste se dokoukali až sem. Mějte se hezky a pa pa.